Tak, jestli to každý viděl, tak jsme byli hodně lepším ústem než Znojmo. Samozřejmě oni hráli pod tlakem, my jsme hráli vyloženě jenom umístění a jenom o chuť vyhrát nebo podle době se zviditelný nějakým způsobem. Samozřejmě penalty byly samozřejmě obě jasný, takže tam není asi o čem mluvit. A druhý poločas už jsme si řekli, že zkusíme vyhrát aspoň, když už ten zápas, tak i toho krále střelců. A je to škoda, protože jsem zklamaný, protože jsem měl v druhém poločase asi 4 tutovky a gol z toho nebyl, takže já jsem zklamaný, ale jsem rád, že jsme aspoň vyhráli konečně a s nulou samozřejmě první nula v sezóně a dneska kluci dřeli na mě a chci jim za to poděkovat. Který z těch šancí z těch druhé půlky mrzí nejvíc, že se nepodařilo proměnit? Tak asi když mi Míňa dával z boku přihrávku a do prázdné brány. Protože golman se přemístěval, tak jsem to dal na jeho stranu, když to dal na druhou stranu, tak je to gól. A i ta v zápěti, ta druhá, to jsem to na penalti a bohužel jsem trefil bránu, což je z restu hodné. A že jsem to nevyhrál nebo nedotáhl, už by ho, to je jenom moje chyba.